Náš let do Hongkongu bude mít zpoždění. No, vypadá to, že poletíme. Budeme čekat dalších 20 minut, tak snad se z těch 20 minut nestane dalších 24 hodin. Tady to auto mě zatím děsí. Posledně jsem se loučil z Londýna, tak vás z Londýna teďko vítám a budeme pokračovat v našem tripu. Letíme do Hongkongu, já jsem už za bezpečnostní kontrolou a jdu najít nejdřív salonek. Tady máme Langis a my máme Kitty Pacific, takže teda jsme tady a jdeme sem. A kdybyste měli nějaké očekávání, jak vypadá londýnské letiště, tak vás to možná překvapí. Ve světě najdete spoustu letišť, které jsou hezčí, prostornější, levnější, příjemnější na pobyt. A tak tohle je Londýno. My jsme 22 něco, 22.15, Hong Kong, CX254, gate bude 21. My se ale nejdřív půjdeme podívat sem do C-čka. Vidíme, kam nás to doveze. Do Dubajky, tak se pojďte podívat. Tak si představte, že já tady večeřím a z ničeho nic mi to začne pušovat 180. Můžete mít lepší flek na tomhle letišti. Takhle oni to tady umí. Právě přistál letadlo, které nás odveze za pár hodin do Hongkongu. A tady ten salonek je celkem fajn. Super výhledy tu mají. Abych upřesnil, já letím do Hongkongu zase se Samem a my budeme mít možnost navštívit přímo Cathay Pacific a podívat se do zákulisí. A to včetně výcvikového střediska, to včetně nějakého plánování, operačky a něco podobné, co jsme měli u Qatar Airways. Držte palce, pokusím se to nacpat do tohle videa, ale kdyby to bylo natolik zajímavé, že by se z toho udělalo samostatný video, tak bych to dal pak zvlášť. Cathay Pacific Airways requests advise you that flight CX254 departing for Hong Kong has been delayed due to technical reasons. Teď právě proběhlo hlášení, že náš let do Hongkongu bude mít zpoždění a měl by odletět v 10:45. Tamhle vzadu je připravená 747 Singapore Airlines Cargo na odlet. Další posunutí letu, tentokrát je to tam na 23.10, tak uvidíme, jestli vůbec poletíme. Ale musím uznat, že když se děje něco podobného, tak přeci jen je lepší čekat takhle v salonku, než někde mrznou v gateu. Jelikož se jedná o jeden z posledních letů dnešního dne, tak opouštíme salonek a oni tady budou teďko zavírat. Jelikož do salonku vedou dva výtahy a každý asi tak pro dva lidi, tak máme možnost tady ještě unikovým východem si seskákat po schodech takhle při zavíračce salonku. To člověk tady nezažije. Tak mám dobrou zprávu, vypadá to, že poletíme odlet 23.10, 23.15. Uvidíme, jak to půjde. Snad nás nechají odstartovat. Já to úplně neznám, jak to tady funguje, když má někdo takhle zpoždění. Nicméně letiště se nám zavírá a otvírá se zase ráno. Myslím, že kolem 5. hodiny. Gate 23. No a my potřebujeme gate 40. 49.
zpět. Tady stojí naše krasavice schovaná za rohem. Před námi je 12 hodin dlouhý let, začínáme tedy v 11 večer a poletíme někdy tak do 6, do 7, do druhého dne. Letíme triple sedmičkou, doufám, že vám ukážu nějaký obrázek, až přistaneme v Hongkongu. Teď to bude teda za tmy, ale pak nějaký světlo bude. Hey, takhle vypadá dokonce první třída. Mají tu pár sedaček. To už se připraví welcome drink. Tak a my budeme vlastně dát 18. 18. Tak tohle bude naše. Takže 18. Tohle bude náš prostor na dalších 12 hodin. Vypadá to dobře, vypadá to, že poletíme. Musíme si to tady projít, dřív než bude tma. To je ta nejrychlejší obrazovka, já ji tady takhle zaklapnu, protože to trochu překáží. Tady máme připravené menu, business dining, business beverage. Máme tady takhle vodu. Amenity ticket. Právě teď i hlásili, že se pokusí zavřít dveře co nejdříve, protože je tady regulace od letiště a kdyby jsme neodletěli podle plánu, co jsme podali, tak už bychom letět nemohli. Říkali taky, že se nebude podávat welcome drink před startem, ale až po startu. Takže posádka teď tady běhá po kabině, zavírá biny, všem všechno tady připraví, aby se mohli opravdu odrazit od gateu, jít na runway a odletět. Tady jedna zajímavost, už to na vás možná kouká. Vy si můžete připravit objednávku, napsat si tady na papír, co vlastně budete chtít a jestli vůbec budete chtít. Konkrétně se jedná o objednávku snídaně. Někdy byste chtěli spát co nejdýl, tak zaškrtnete, že nic nechcete a oni vás nebudou budit. Když chcete snídaní, tak si napíšete, co konkrétně. Takhle to vezmete, sem to pověsíte. Občas mě něco fascinuje, jedna z věcí je tady to ovládání. Vypadá to, že to je old school, ale tohle je i na nových Airbusech 350. Tohle už je trošku horší a tohle to je fakt úlet. AV input, iPod a analogový cinče. Ty analogový cinče mě navádí přesně k tomu, že jsem si měl vzít PlayStation 1. Je tady jak elektřina, tak analogový stupy a mohl jsem tady třeba hrát nějaký Gran Turismo v roku 99 nebo FIFA 97, co jsme měli s bráchou, když jsme byli fakt jako malí. Tady by to šlo. Světlo bude lepší až zítra, ale startujeme už teď. Tady mám na ukázku, ještě jsme dostali pantofle. Tady to bude pravděpodobně set na to, aby se udělala na sedačce přímo postel, což dneska určitě využijeme. Tady máte například ty na boty. A ještě jsem zapomněl na to nejdůležitější, co tu máme nebo nemáme. Bezpečnostní instrukce. Když se pojáme na nouzové východy, tak my v tuhle tu chvíli máme nejbližší nouzový východ přímo před námi. Takže to by byla naše nouze. Tady ještě nějaká nálepka, Bypass a Prime Group CX663, takže děkujeme. Jsou tady pytlíky a je tady místní magazín. Dobrá zpráva je, že sedíme, horší zpráva je, že kapitán zrovna mluvil o tom, že budeme čekat dalších 20 minut, tak snad se z těch 20 minut nestane dalších 24 hodin třeba.
Letadlo má kameru za předním podvozkem, tak aspoň můžeme vidět, jestli se tam něco děje nebo ne. Vypadá to, že tady před podvozkem máme pushback, ale tady to auto mě zatím děsí. A ještě jsem vám neukazoval, jaký bude mít výhled z okna. Myslím, že není špatný. Teď je tam teda spousta odlesku a všeho. Ale myslím si, že to bude hodně dobrý. Skvělá zpráva, začali jsme pushovat. Letadlo jede o 106. Tak snad se začnou točit brzo i motory. Je 23 hodin 25 minut a podle flight radaru budeme poslední letadlo, které pravděpodobně opustí dnes londýnské letiště tady Heathrow. Vypadá to, že bychom mohli brzo najít nějakou dráhu pro vzlet. Je 23.38 a naše letadlo vstupuje na dráhu 27 levá a je poslední, které opustí dnes londýnské letiště. To všechno se děje při úplňku. Začíná se nám tady trochu rozjíždět večeře. Máme nějakou krevetu na zahřátí. A hlavně tady máme šampaňské, takže tímto prohlašuji tento 12-hodinový let za zahájený. Na zdraví. Tohle je nový level IF. Mně se to IFE zaseklo, takže se to teďko restartovalo automaticky, anebo to restartoval někdo ještě. Dámy a přátelé, já vám představuji skotské prémiové hovězí. Takhle nějak to vypadá. Když se do toho pustíme, přiznám se, měl jsem objednanou polivku, ale před chvílí přišli, že jak jsou turbulence, jsou kozel skleničku,
tak polévky, buď bychom na to museli počkat, anebo něco změnit. Tím, že už je asi 1 hodina v noci, tak já bych tu polívku do sebe stejně nedostal a čekat třeba další půl hodinu nebo hodinu na to, než by nám sem přišlo tohle jídlo, to bych taky asi nedal. Tak jo, tak se do toho pustíme. Tady je příbor. Tady těch nožů máme víc, než bychom potřebovali. No, je to skvělý, co vám budu povídat. Hezky měkký. Kaš je skvělá. Tak já bych si teď s dovolením najet. Čekání se vyplatilo. Já jsem po startu asi na 20 minut dokonce usnul a Duška mi vyřešila, podívejte si tu večer, ještě chci. Hej, pak je to s nějakým bylinkovým máslem. Oni tady i máslo. Člověk by očekával test rozstíratelnosti másla, ale tenhle experiment já jsem ukončil. Důvod byl celkem jednoduchý, a to, že já nejím máslo, tudíž rozstírat to umím, ale víc se mi to nechtělo, takže vždycky jsem jenom natřel něco máslem a pak jsem to prostě dal stranu, že jsem to nemohl sníst. A to mě nebavilo. Jsou tam nějaký dezerty, ale já fakt nevím. Jako chtěl bych vám to ukázat. Koukám tady na obrazovku a do Hongkongu máme ještě 10,5 hodiny. Takže prostor tam na to je. Jinak na té obrazovce už se tam bojím cokoliv pustit, protože jsem dvakrát dal mapu a při načítání se to vždycky seklo. A než se to restartuje, tak je to třeba 10-15 minut. Dobré ráno, je nějakých 6 hodin a 40 minut londýnského času. Já jsem se teď probudil, východ slunce v Bedřance. Celou dobu jsem spal a velice, velice příjemný. Před námi je ještě dalších 5 hodin. Celá kabina teď spí a není tam úplně moc co natočit. Teď jsem tady na toaletě, takhle nějak vypadá. Klasika. Není to žádný nadstandard velký. Případně, když jste potřebovali, tak je tady přebalovací pult pro Ficko. Ale je pravda, že trošku prostornější to přeci jenom je. Tak si můžete pověsit váš jacket.
tak jo, já se přihlásím zase za tak 2-3 hodiny, třeba s něčím příjemnějším. Dobré ráno. Dobré ráno. 10 hodin letu za námi, 2 před námi. Ještě tady máme amenity kit a bude snídaně. Konkrétně tady to je značka Bamford. Je to zase tady zapečetěný. Kde se tam najdeme? Škon ty douší. Klasika, maska na oči, tam napsáno Dream Big a tady je logo. Balzám na rty, ústní voda, hele, to je dobrý. Pojď, tady máme krém na ruce, zubní pasta, hydratační gel nebo něco na pleť. Tak Bamford, informace o značce a co tam je. A dokonce je tady zubní kartáček. Tady z loga, bohužel. Každopádně, that's all. Je to solidní amenity kit, největší radost mi udělala tady. Maska přes oči s nápisem Dream Big. Tak já už jsem dneska snil, tak teď ještě budu jíst. A dneska takhle na závěr si objednali exotickou snídani, pro mě teda, pro místní, je to standard, je to čínská snídani. A když čínská, tak to bude kombinace ovoce, hovězího s nějakou polévkou a nudle, vaječné nudle se zeleninou. Ve skutečnosti to vypadá takhle. A ke klasickému příboru jsme dostali ještě hůlky. Přiznám se, že v životě jsem nic podobného neměl. Teda tohle jo, ale tohle to vůbec. Tak jo, dobrou chuť, ať už je to cokoliv. Jo, já řeknu, že to chutná jako rýžová kaše a se dostanu. Minule jste si psali o recepty od Dur Milky z Air India. Kdybyste chtěli recept na tohle, klidně napište, ale já vám se nepošlu. A jaký výhled máte vy takhle u snídaně? Nějaký for, že neumím jít hůlkama určitě. Smula. Ty vole, to je kombinace. Smažený nudle z jahodou. Pro tohle můžu hnout posadit. Na hodina 45 do Hongkongu. Okay, anyway,
captain. Shortly we come into the Sensitive TV in Hong Kong area. There are scattered showers in the area, but generally mild, temperature 31 degrees Celsius. I'm only expecting a bit of turbulence on the arrival, so I will be turning the seatbelt sign on shortly. Máme nějakých 5 minut do přistání, Hongkong před námi a my stále kličkujeme mezi mraky. A tady už je letiště Hongkong International. 3 dráhy. Tak uvidíme, jakou dneska půjdeme. My jsme nakonec přistávali na úplně nové dráze, která byla vybudovaná jak jinak než uměle přímo na moři. A celou cestu tady projíždíme staveništěm. Já jsem myslel, že rozšíření bude o tu dráhu, ale bude to tady asi mnohem větší. Pokusím se najít nějaký vizualizace a pokud jo, tak teď to je tady pouštím přes země. A je to strašně zajímavé, že si řeknete, to letiště nemá kam růst, protože je na konci, nic jiného tady není, prostě jenom moře. Pár let a z moře je přistávací dráha a nový terminály, no. Tak někde se to dělá jinak. Vítejte v Hongkongu na mezinárodním letišti, které je jedno z nejrušnějších v Asii vůbec. Půjdeme se pát ještě po terminálu. Tady to nebude ještě náš konec. Uvidíme, co to uvidíme. A tady je ještě ta naše kráska, co nás sem dovezla. Večer jsme ji moc neviděli. Tak aspoň tady. Boeing 777-300ER. 11 hodin 46 minut, tak dlouho trval náš let.
Já teď půjdu dál tady terminálem, podívám se ještě na provoz, jaký tady je, a pak se vám ještě přihlásím, než tohle video ukončíme. Tak teď už takhle oficiálně vítejte v Hongkongu. Já se tady nakonec rozloučím, nebudeme to protahovat, toto tady natočíme zítra, pozítří, uděláme jako samostatný video. No já se budu na to těšit, snad to vyjde brzo, ať ten náš trip pokračuje. My pak zase poletíme zpátky do Paříže, což by mohlo být taky zajímavý, jakož poletíme s posádkou. No a pokud byste si chtěli udělat radost, tak znáte to, můžete navštívit náš e-shop, případně cokoliv jinýho. A já se budu těšit asi někdy příště dalšího leteckého videa. Tak čau. V tuhle chvíli se nacházíme ve výcvikovém středisku pro letušky a stevardy. A věřili byste tomu, že i dnes existuje Airbus 300 simulátorů? Operation Control Center, Cathay Pacific.